Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody ze hry Farming Simulator 22, konkrétně ze série Farming Manager na mapě Lekniny. Jak vidíte, mě to tam cinká o 106, protože my pomalu všechny stroje najíždějí tady k poli 25, kde probíhají sklizně. Vidíte, že jeden kombajn už mi stojí a je připraven na odvozce, takže já tady budu muset vzít aktuálně tenhle ten stroj a nastavit si odvoz. Já se podívám, kam to budu vozit, ale mám pocit, pokud si to dobře pamatuju z minulé epizody, že to bylo ZZN Lekniny, koukneme se na to, je to přesně tak, takže to nastavíme úplně jednoduše, tady dáme tohle, tady k tohle to si zavřu, potom během dnešní epizody bych chtěl zase trošku rozdělit ještě ty trasy, tady s tím trošku couvnu s tím strojem, ať mi má, jakoby ať najede na to pole 25, takže já s ním trošku couvnu, jo, když se podívám, tak já potřebuji, aby jako najel na tenhle ten bod, tak a pustíme ho a měl by fungovat. Dál mi sem jedou někde cestou, necestou dva nebo tři traktory a to si projdeme, traktory si proklikám, protože traktorů není nikdy dost a aktuálně tam docela i na ně čekám, co který bude dělat. Já si tady vezmu tenhle ten, odpojím a zapojím tamhle opavák a taky ho pošlu k tý 25, protože si myslím, že tam bude docela šrumec. Já teď teda nevím, jestli mi tam jede jeden nebo dva traktory na tu 25. Každopádně, tady bych tam určitě poslal ten opavák, který má 10 000, to znamená, že je to větší kapacita než ty 6000, co tam mám, takže se tam toho samozřejmě vyjde výrazně více. No, uděláme úplně to samý, to znamená, tady dáme tohle, tady dáme pole 25, koukám, že si to tu budu muset opravdu zase trošku uklidit, jak jsem přidělal další a další trasy. No a tady dáme ZZN Lekniny, takže to je tady dole, takhle a můžeš vyrazit. Tak, paráda, ten tedy jede, dojede tam za 5,5 minuty, což mi aktuálně nevadí. A projdeme si všechny stroje. Tenhle ten stále tedy sbírá slámu, takže to je v pohodě, stále to tady sbírá, funguje. Tenhle ten tady čeká, tenhle ten už tedy jede na tu 25. Už tam skoro je, takže já mu tady taky hodím jenom tu trasu, protože takhle a tady k... no tak. Tak, počkám, až se otočí a potom bych ho vlastně resetoval takhle. Super. Tady k tenhle ten taky tedy jede na to pole 25, takže to je další. Tady teď úplně nevím, proč se zastavil. Jo, už vím. Už nejspíš tam měl načtený ten traktor, co jel proti směru. To znamená, že tam budu mít 4 odvozce. Není to mnoho. Uvidíme. No a tenhle se tam jede taky. Tak, tenhle se už tady vykládá. Kombajn. No a já tady mám připravený aktuálně tenhle ten traktor, kterým bych chtěl navozit nějakou slámu tady do té výrobny toho krmiva pro krávy, protože tam vidíte, že slámy tam mám, tam nějaký 15 000, ale proč ji tam nenavozit, když ji aktuálně svážím spole a mám tenhle ten traktor jako jeden z mála traktorů volný, víceméně dá se říct, že aktuálně asi jediný, když nepočítám ty dva, které tam čekají na odvoz, ale ty pojedu za chvilku se mnou a s kombajnem někam jinam. Takže nakládat budeme seník, kravín, nakládka, vykládat budeme tedy k krmivo krávy sypání a vozit budeme slámu. Tak a otočíme to 7x, nějakých 21 tisíc, jo. Nemá parkoviště, ale to mě tak nějak ani nevadí, že nemá parkoviště, ne? Tak, blokován objektem, to jsou kombajny. Ty si myslím, že se tady... jo. Tak, takže se tady trošku zase zrejduje. Ono tam většinou potom na začátku, když na to pole najedou všechny ty kombajny, najedou tam ty odvozci, tak tam u toho začíná být docela hukor a docela veselo. Já bych se každopádně kombajnem přesunul na to pole 63 nebo 53, teď nejsem jistý, kolik to je, 53, to je vlastně tady k tohle 100, malý obdelníkový, tam bych se přesunul a stroje si tam pak pošlu taky odvozce, abych ho tam měl po ruce. To bude vlastně mise, kterou nebo zakázka, kterou si splním sám, bez autodrive a courseplay modu, je to malinký pole, takže bych tam mohl sklízet. Takže já se tam přesunu
a až pak budu mít plno, jenom se teď kouknu tamhle ještě na, jak pojede s tím sběrákem, protože já jsem mu tam tedy udělal trasu kolem, tam jako ten ostrůvek, řekněme, takže tam by měl uhnout doleva, jo, přesně takhle, a už nejezdí nahoru se točit do toho kravína. Takže to znamená, že by se tam měl také otočit, přesně tak, takhle z toho oběd, tak a takhle tady trošku teda vylítne do protisměru a jede. A tenhle ten je kde? Aha. Tak, ten stojí tady. A teď je otázka proč, jestli jsem mimo, je to možné. Bylo. Aha, já už vím, proč tam stál. On byl seník určitě prázdnej. Ne, nebyl. Nemohl být prázdnej. Tam je skoro 20 000 slámy. Nebyl prázdnej. No, je opravdu možný, že to způsobilo, že přece jenom ten vlek je uší, než ten krmnej vůz. Uvidím. Veze každopádně necelý 3 000 slámy, protože nějakých těch 80% to tam budou mít nastaveno, že přitom má odjíždět. Tak uvidíme, jak to půjde dál. Ještě tak trošku pohnu s tou trasou, pohnu s tím bodem. Já tady aktuálně se tedy přesunu na to pole 63. Nahoře informaci o blokovaném objektu úplně nebudu řešit, i když už to tam svítí docela dlouho, takže tam asi to vyřešit budu muset. Tady k mu vadí tenhle ten Lojza. Tak, teď už pojedeš? Počkej, počkej. Ti furt vadí. To je nějaký divoký, ne? Tam půjde o to, jak do tebe nacouval, že jo? To ti furt bude vadit, šéfe, je to tak? No, asi jo. Jo. Jo, jak tam do něj couval tou liaskou, tak tomu bude vadit. Každopádně, já bych si tady proklikal, co který stroj dělá, ať se zase trošku podíváme. Takže tady jsou ty odvozci, no, tady už mám kombajn, takže vezmu kombajn a razíme dál k tomu poli 53, pokud se nepletu. To by mělo být za chvilku, tady projedu vesnicí a budu tam. Hodíme si tam majáček, všechno schováme a můžeme vyrazit cestou, necestou na 53. Protože tam to půjde poměrně rychle sklidit, to zase nebude trvat tak dlouho. Myslím si, že dva odvozci se tam otočí a bude sklizeno. Musím se kouknout potom samozřejmě taky na to, kam to vozím, kam to odsud budu směřovat. No a taky nějaký penízky, chtěl bych dokoupit krávy, abych měl trošku víc kraviček. Pole, traktory, určitě si myslím, že bych teď uživil ještě třeba i další dva traktory. Proč ne, ale přemýšlím, že možná jeden ten odvoz odvolám a pošlu ho buď kultivovat nebo pleť, protože tam mám jednu misi i na pletí, takže já jenom tady dojedu k tomu poli 53 a udělám to, odešlu nebo odvolám jednoho toho odvozce, co tam stojí, třeba ten zelený traktor, já budu vlastně sklízet tamhle to políčko a tam by mi mohl jeden odvozce bohatě stačit, protože si myslím, že dva tady budou úplně zbytečný na takovýhle malý políčko. Asi naplním víc než jednou toho odvozce, ale snadno chvilku počkám, než přijede, hlavně je to jeden kombajn, to znamená, že tady by to mělo být v pohodě. Já to tady jenom také dám na stranu. Tak, paráda, a skočím tedy, říkal jsem, do zeleného, který je pod dvojkou. Ten si myslím, že bych na to mohl vzít, protože 80, která stojí před ním, vzít nemůžu. Ta totiž sama sobě dává v rámci kurz play modu, tak sama sobě dává kolizi. Takže tu já určitě musím využít na odvoz. To znamená, tady k tohle já pošlu aktuálně na statek. Tak, paráda. A tady k tenhle ten stroj já pošlu, tady to vypnu a pošlu ho na pozemek nebo na křižovatku 53. Jsem si všiml, že jsem tam měl křižovatka pole 53. Tak. Super, takže zase můžeme proklikat, zase 2966 slámy, ale nevadí, aspoň tam tu slámu naváží do té výroby, teď čeká na odvozce, kde jsou tady odvozci, co to je? No jo, tak když ty taky tady, co blbneš? Je jich tu možná moc těch odvozců, potom tady vymýšlí takovýhle chujoviny.
No a jeden tady ještě čeká. Jsou 4 odvozci na 3 kombajny. I když ono zase ve svý podstatě, oni až odjedou, tak pak tu nebude žádný. No a problém je, že Kursplay je plní tak nějak jako rovnoměrně všechny. Nehledě na to, že tamhle ten se zase srazil s tím červeným. Myslím si, že tady opravdu, když tu bude těch odvozců míň, tak bude to lepší. To znamená, co to znamená? No neznamená to nic, no. Já to udělám takhle. Tak. A přepíknu se na semka. Jo, ten mě tedy odveze, nebo tím se převezu k tomu kombajnu a začnu sklízet na tom poli 53, protože tam je to políčko, který já aktuálně chci sklízet. Takže tady projedu vesnicí Letníny, já totiž ten kombajn, který je u té 53, já ho nemám pod číslem, protože ten mod Farm Manager mi dovolí vlastně 9 strojů a já mám aktuálně v provozu, že jo, 3 kombajny. Potom tady jeden, který sbírá slámu, jeden traktor se sběrákem, jeden traktor, který převáží vlastně slámu z toho seníku do té výrobny. Potom mám, takže to je 3, 4, 5, potom mám v provozu 3 odvozce, to je 8, tenhle sen je 9, odvozců je vlastně, tam je 10, protože jsou 4, tam to bude 11, takže 11 strojů mi aktuálně po té mapě víceméně bude jezdit. On vždycky nějaký stojí. Takže dejme tomu k 10 strojům aktuálně mám v provozu a to už je přesně to, co mi se líbí ten farm manager, že prostě ten farming manager, že se to prostě, že se tam něco děje, že to žije, jo, že se tam vlastně převážejí ty věci. Jak už jsem několikrát říkal, někdo řekne, že je to prostě jakoby blbost hrát takhle farming manager, ale jak i někteří třeba jste psali do komentářů, taky to už víceméně jinak tuhle tu hru ani nehrajete. Tak, opět takový ten problém s tou hlasitostí, který jsem zmiňoval už v jedné z minulých epizod, že ty stroje mají různě nastavenou hlasitost a ve chvíli, kdy potom jedu traktorem, který je potichu, jsem přiblížený, skočím do jiného stroje, který má tu hlasitost na jiný úrovni, tak to najednou začne křičet. Když to potom v postprodukci, řekněme, trošku edituju, tak to nejde úplně jako nějak dát do určitý roviny, to by každý ten zvuk se musel vystřihávat a ladit a myslím si, že by to znělo i jako nepřirozeně, protože jedna věc je zvuk stroje, druhá věc je zvuk třeba okolí a ve chvíli, kdybych třeba výrazně zvýšil zvuk toho stroje, aby jakoby byl hlasitější, bylo by tam víc třeba slyšet to okolí, následně by se prostřihem skočil do stroje, který je sám o sobě hlasitý, takže tam by ten zvuk naopak byl utlumený, okolí by vůbec nebylo třeba slyšet, i když okolí, že jo, co jsou to zvuky okolí. Je tu pár, řekněme, takových, jak bych to řekl, zajímavých zvuků v okolí, ale zase to není úplně nějaký čilý ruch. Tak, super, takže já si tady taky chvilku zajezdím kombajnem, už jsem dlouho také kombajnem nejel, a tohle je malinký políčko, takže to já sklidím, abych zase splnil misi. Stále mám tedy aktivní tu misi na tom poli 49, kde sbírám tu slámu. Já nevím, jestli jsem to minule úplně dořekl, ale problém je v tom, že když bych misi dokončil, tak zmizí ta sláma. A když bych hru uložil a vypnul bez toho, aniž bych tu misi pozbíral dokončenou, tak někdy se stane, že po opětovném nahrání vlastně tam mise už není, že vlastně bych o ty peníze víceméně přišel. Jinak teď vidíte pěkně, jak to tam v inspektorovi vlevo lítá, jak to tam svítí. Jo, 2, 4, 6, 8, 10 strojů aktuálně něco veze, což je super. To je přesně to, co mě na tom baví. A kdybych těch strojů měl ještě víc, což není problém, jenom si potřebuji zase trošku něco vydělat. Myslím si, že bych ještě uživil možná tak dva traktory. Ať už někde na nějaký odvoz nebo na další práce, ať už je to převážení, krmení, navážení zvířat, kultivace, hnojení, jo, a tak dále. Tak teď jsem se nekoukal, jak jsem naložený a k tomu pak tady došlo. Takže já si vezmu tenhle ten traktor, sjedu si k tomu kombajnu. Ale předtím, než tam sjedu, tak ještě udělám to, že si vezmu tenhle ten, tady odpojím
tu vlečku, no a mám tam právě tu misi na to pletí, tak zase taky tam vyrazím, abych získal nějaké penízky, protože určitě je budu potřebovat, jo. Abych mohl rozšiřovat, ať už parcely, pozemky, jo, koupil jsem vlastně minule za 170 000 ten ceník, což je super, ten se mi tam hodí právě na ty krávy. Chtěl bych koupit i nějakou kravičku další, proč ne? Takže když se koukneme, to pletí je na poli 46, takže já se kouknu přes mapu, kde je pole 46 a jestli tam mám bod. U 46 bod nemám, takže já bych ho poslal na křižovatka pole 43 a tam potom bych ho už dovezl ručně. Takže to uděláme takhle, super. Mezitím já si vezmu tenhle ten stroj, který už se dává do pohybu. A můžu tady oběc tohle to políčko a naložit to. Jinak slámy, už jsem nějakou slámu navozil, takže tam já to potom můžu případně vlastně tu misi dokončit, pozbírat a klidně ho potom poslat někam jinam. Tady je výhoda u toho pole, kde on jezdí, že je to opravdu kousek do toho seníku, že je to hned vedle toho seníku, to znamená, nenajezdí zase tolik kilometrů tím, že vozí tu slámu. A já tam tu slámu potřebuju, že jo, ať už pod ty krávy jako podestýlku, anebo do toho, do té výrobny těch krmiv, protože tam ty slámy je potřeba taky poměrně hodně, i když se to nezdá. Je to jakoby na druhou stranu po těch minerálních přísadách, je to ta menší položka, jo, je to to, čeho já spotřebuju méně, než třeba sena nebo siláže. Ale i tak já vlastně slámu žádnou vlastní už skoro nemám. Mám tam 4 balíky, ty bych mohl někam taky odvést, abych je tam neměl, abych se jich zbavil a víceméně všechnu slámu. Potom pojedu i z vlastních polí, pojedu slámu už sběrákem a budu to vozit právě do toho seníku. Což bude ideální, nebudu tedy ze slámy už dělat balíky. Seno to bych asi nechal dál v balících, i když to si myslím, že by taky šlo odvozit. Tady jsem si nevšiml, že už budu plnej, tak jsem tady neudělal kapsu, nezakousem se, abych... Tak. Jo, akorát, že já sedím v traktoru. Furt sedím v traktoru. Tak. Nezakousem se, abych... Abych nemusel s tím traktorem vedle, jenom dokončím myšlenku, tak. Takže to tu vysypem. No a vidíte, jak to jede 2, 4, 6, 8, 10, 11 strojů. Aktuálně má něco naloženého, což si myslím, že je úplně paráda. Když si to zase proklikám, tak tamhle zrovna vidíte, že přivezl tu slámu do toho stroje na výrobu. Paráda. Tady čekaj. Ono se to po určité chvíli, potom jak už se rozjezdí, začnou i třeba odvážet, tak už se to trošku ustálí a aktuálně vidíte, že opravdu tamhle ten se nám teda snaží nějak trefit k tomu kombajnu, myslím si, že teď by se mu to mohlo povedz. Ne, taky ne. Nějakej zmaten chlapec. Tak uvidíme, jestli se mu to tam povede trefit, teď už to vypadá nadějně, teď to vypadá nadějně. Že by. Ne, zase odjel. Tak, tohle se nechci. Tak, tady máme vlastně ty kombajny, který tady takhle stojí. Tenhle ten, to je vlastně ten můj, kterým já jedu. Tenhle ten jede zase pro tu slámu. A tak, tady zase stojí ty kombajny. Tady tenhle ten čeká tedy, jestli se k němu podaří tamhle tomu Lojzovi trefit. Ono občas, a mám pocit, že tady mi to už blbo, možná i u té kukuřice, nejsem si tím jist, ale občas to zdobí z toho důvodu, že tam je třeba jako trošku důlek v tom terénu, že ten terén je trošku jakoby pod svahem a ono si to nechytne ten trigger, jo? Nebo ne pod svahem jakoby, ale že to trošku třeba také padá a on úplně ne vždycky chytne dobře ten trigger. Jo? Vy vidíte, že on prostě najíždí furt jakoby, ne, furt špatně a tohle to už mi dělával, ale myslím si, že to je věc, kterou já prostě jako neovlivním podle mě úplně, protože jak to ovlivnit, aby on najel správně? No myslím si, že nějak, jo. Jedině to vypnout a zase znova zapnout a doufat, že tam k němu najede třeba nějaký traktor, který už se tamhle chystá. Takže uvidíme, věřím, že to pak bude fungovat. Já jenom tady s tím trošku ujedu s tou liaskou, protože jinak se tu budou srážet s těma kombajnama, který za chvilku pojedou.
Tak, a já jdu tedy tady pokračovat v té sklizni. Ještě ale si myslím, že možná už vlastně tenhle ten dojel jsem, takže já jsem říkal, že to je pole 46, mám tady také napravo, doufám, že tam nebudou brambory, protože tam bych toho moc nevyplel, ale myslím si, že ne, koukám, doufám, že ne. Takže 46, ta je hned tady. To jsou to brambory. Pleju nebo nepleju? Pleju, je to dobrý. Co to je? To nejsou brambory? Čirok. Ne, oni to nejsou. Proč mi to zmátlo? Co mi tam zmátlo? Tady, aha, mi možná tady zmátla tahle ta textura. To nejsou samozřejmě brambory. Takže jo, takže čirok, to znamená, že to půjde. To půjde. Takže v pohodě je to tedy pole 46. Takže jdeme trasovat, vymazat aktuální trasu, 46, tam jsem ještě nebyl, takže premiéra, pole 46, OK. Tak a dáme, tak tohle to, pole 46, to máme tady, jo jo jo, můžeme vypočítat polní práce, jo, proč ne, takhle to klidně může být. A tak, nevidím v tom žádný problém, uložíme, takže 46, uložit, 46 pletí. Tak, na prvním bodě a můžeš vyrazit. Tak a tady já klidně můžu pokračovat s tou krasojízdou, tím kombajnem, abych to tady taky sklidil. Do téhle z té vlečky, kterou mám vedle, tam se vejdou, pokud se nepletu, tak se tam vejdou asi dva. Je to tak? Jo, máme 80-11, jo, teď nikde nevidím, pes jsem pes slepej. Forši. Zetor, tady 80. 2038%, to znamená, že se nám vejde skoro třikrát. On to bude asi 6000, mám pocit. Kapacita té vlečky. Tak. Tady trošku ten zadek vyhazuju slámu vedle, což by zase na druhou stranu nemělo tolik vadit. Já ji tady stejně nemám úplně v plánu sbírat. No, protože, jak už jsem říkal, seberu si z mise tam na tom poli 49. A to mi bude bohatě stačit. Takže, já tady budu pokračovat teď v té sklizni. Jezdí to pěkně, už jenom aby penízky začaly taky nějaký naskakovat. Protože zatím teda jezdím a neberu mise, neřeším to, jestli už je mise dokončená nebo není. To znamená, nenaskakují ani tolik penízky. Ale myslím si, že už pomalu pak zase začnu dokončovat a oni ty penízky začnou taky skákat. Tam je důležitý pak třeba ty balíkovací mise, které jsou poměrně dobře placený. Jo, a myslím si, že i tady ty mise na sklizeň, ono aktuálně je to tak, že když ty mise dokončím, tak ještě nedostávám vlastně peníze za prodej těch komodit, protože většinou ta komodita se automaticky nasype do další mise. No ale tady opravdu mi se líbí ten inspektor vlevo, kde je fakt jako parádně vidět, jaký je tam provoz, kolik těch strojů aktuálně jezdí, kolik těch strojů aktuálně v pohybu, a myslím si, že to je super. A mohlo by jich být určitě i víc. No, jak jsem říkal, umím si představit, že tam mám ještě další stroj. No a ono navíc, že jo, teď je tam ještě v provozu i ten zelený, což je třetí od spoda. Všechny ty růžové stroje vlastně jsou v provozu. Růžový stroje jezdí přes Kursplay, zelený stroj, který tam je, teda zelený, takový ten prostě žlutý, tak ten nejede přes Kursplay, ten je nastartovaný, připravený a já s ním něco dělám. No a tady ten modrý, to je stroj, který aktuálně ovládám já. Takže vidíte, že v tuhle chvíli jede 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 strojů mi v tuhle chvíli jezdí přes Kursplay. A musím říct, že to se mi opravdu líbí. To se mi líbí a je to paráda. Tak, tamhle je třeba vyložit, už to zmizelo. Super, tohle já si můžu teda trošku také odsunout. Tak. A jedem.
Takže tady k tomu také dokola. Ono možná, že ani nevím, jestli budu dělat průsek, nebo jestli budu jezdit furt dokola, ono přece jenom tohle z to pole je poměrně úzký, myslím si, že jeden kombajn je tady jako tak akorát, že dva nebo tři kombajny už vůbec ne, dva asi myslím, jako jo, dali by se tady uživit, jezdili by nahoru dolů, každý by si to dal třikrát, ale přišlo by mi to asi zbytečný. Jinak na konci dnešní epizody já bych potom chvilku hodil pohled na tu 25, kde je opravdu ten provoz větší, což je daleko asi výhodnější než tady. Tak já se jenom říkám, proč vlastně u té 69 45 svítí Courseplay, když ona přes Courseplay vůbec nejezdí. To je tenhle ten. Tady já opravdu budu muset udělat to, že tu trasu takhle trošku pošoupnu. Tak. No a tady já můžu objet spole, protože mám vlastně zase plný kombajn. Takže já to tady k obědu, to políčko, ať tam můžu zase vysypat kombajn. Nevím, jestli ho mám plný, teď si to úplně nevybavím, můžeme se kouknout. Měl by být plný, tady 2300, kde jsem tamhle zaroštím. Takže tam to zase bude chvilku. No aktuálně vidíte, že v pohybu nejsou. Řezačka není v pohybu. Sekačka, která by taky možná ještě na nějakou misi šla, ale už jsou tam mise jenom na zabalení balíků. No a potom nemám v provozu dva hony a nemám v provozu vlastně ten terénní vůz. Jinak všechno ostatní aktuálně jede. Všechno ostatní aktuálně v provozu a to je paráda. To je přesně to, co mě osobně se opravdu hodně líbí. A jsem rád, že to takhle pěkně funguje a doufám, že to také pěkně bude fungovat i při větším počtu strojů, kdy třeba těch strojů bude ještě třeba jednou tolik. Proč ne? Třeba časem, až mi bude patřit daleko víc políček. I když dělám ty mise, tak bych klidně mohl dělat těch víc misí současně. Myslím si, že ani tomu tam nic nebrání, abych dělal více misí současně. Takže za mě spokojenost. Tak já tady jenom sednu zase do toho kombajnu, abych vystrčil růžky, řekněme. Couvej. Tak, tamhle ten stojí u kraví nesypání, to je z důvodu, že šestkrát otočil tedy tu slámu, jak jsem po něm chtěl, a já to zkusím otočit ještě, nebo sedmkrát dokonce, já to zkusím ještě jednou, protože mi jde o to, jak jsem si tam změnil teď vlastně ten bod, tak jestli tam tu slámu naloží. O to mě tam jde, já tady sednu jenom do toho kombajnu, trošku si tam zase dojdu naložit. Tak, paráda. Takže já tady sjedu jenom z kopce. A potom se přepinknu a koukneme se tam na to. Jak to tam půjde nebo nepůjde. Jsem nechtěl, tohle je přesně on. Tak, a teď mě zajímalo, jestli teď už to naloží bez problému. Já tedy osobně věřím, že už to bude lepší, že tam port to najede, ten to tam do něj pustí a bude vysypáno. To uvidíme teď tady. Jo, super. Jo, takže vidíte, stačilo trošku posunout trošku ten bod a už to jede úplně bez problémů. Už i naplní celý ty 3500 nebo 3650. Já se ještě kouknu do výrobny, kolik tam tedy té slámy teď mám aktuálně navezený. Takže slámy je tam 35 000, vidíte, že se jí tam vejde opravdu hodně, hodně moc, jo, takže tu tam klidně naplním. Tam bych to viděl možná 150 000, jo, jestli to je poměrově, to je dvakrát. Třikrát, čtyřikrát, pětkrát tolik, 150,
200 tisíc. Takže tam tu slámu můžu prostě navážet ve velkým. Tak, já tady koukám, jak se mi daří. Celá dobře, jo, teď zase 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tamhle jenom jeden aktuálně není ten zelený, ten není naložený, ale jede přes. Ten má misi. Tak jo, takže já tady tenhle ten stroj můžu poslat a kouknu se z té 53, kam to vozíme, tu misi. 53 ZZN Lekniny, takže já ho tady odsud odvezu, protože tady nemám na tomhle tom poli trasu, takže já ho odvezu vlastně na tu silnici. A jenom ho pustím a potom se podíváme na tu 25 a ode mě to pro dnešek bude všechno. Takže já tady jenom tenhle ten stroj, tady mu nastavím teda. Jo, a tady bude ZZN Lekniny. Já koukám, že tady jsem si zase body vůbec neseřadil, ale chci dát tohle. Ne, tohle klidně. Jo. Tak. No a tady na tom políčku vidíte, že aktuálně jsou tady tedy tři kombajny, které víceméně se dojíždí, není tu potom k tomu žádný další odvozce, protože všichni odvozci odjeli, vezli nebo jeli vysypat, ale oni se sem, věřím, za chvilku vrátí, nebo není žádný odvozce, jsou tu dva, ale tamhle ten taky vypadá, že teď odjíždí. To je trošku to, co jsem říkal a furt jakoby nechápu v tomhle tom, řekněme, ten algoritmus Courseplay modu, v jakém pořadí on ty odvozce vybírá. Jestli je to opravdu vždycky ten nejbližší k tomu stroji, vypadá to, že jo, že opravdu ten vzorec, který využívá, je tenhle ten. No a potom samozřejmě dochází k tomu, že jsou všichni rozplnění, když to tak řeknu. No a následně potom během jednoho vysypání všechny odvozce naplní. No a dojde k tomu, čemu došlo nyní, že jo? Že já vlastně aktuálně na poli ze 4 odvozců mám jedinýho a ten bude taky během chvilky plný. Ještě ve chvíli, kdy začíná plnit vlastně od druhého kombajnu, to znamená, že ten první, pokud nebude vysypán, tak tenhle ten druhý stejně bude celou dobu stát za ním, protože ho nepředjede, nebude ho mít kudy předjet. Takže kdyby začal tím prvním, tak ten může dál pokračovat. No a teď tam něco naskočilo, nevím co. Provozní náklady na vozidla, plný. Tak a tenhle ten je na tom jak? Modrý 64%, takže teoreticky by mohl přejet ještě k tomu přednímu. Koukneme, měl by teda teoreticky přejet ještě k tomu prvnímu traktoru, protože se tam ještě vejde, což by byla dobrá zpráva. A je dobrý, že se mu dal ten opavák s tou 10 000 kapacitou, což je určitě znát. Takže aktuálně to tam pěkně jezdí, pěkně všechno odsýpá, což je super. Jo. Takže tak, můžeme jenom naposled tady proklikat, takže tady vidíte, paráda, takže jak, co kdo dělá. Takže tenhle ten stále tady sváží tu slámu. On, nelekejte se toho, že tady vlastně furt jako zůstávají ty řádky, ale oni ty kombajny jeli dva vedle sebe. A on, tenhle ten, má nastavenou trasu levý kombajn. To znamená, on teoreticky, když to všechno sveze, tak já mu pak dám znova od prvního bodu a dám mu pravý kombajn. A on vlastně pak dozbírá to, co tam zůstalo, jo? Takže vidíte, že ono už mu zbývá víceméně jenom tady tenhle ten konec. A má hotovo. A potom ho pošlu na ten pravý řádek, pravý kombajn a pozbírá ten zbytek. Jo, takže tolik jenom, proč to tu vlastně zůstává, ale určitě asi všichni víte, používáte. Tak, tady už přijíždí první odvozce, super, takže prostě jsou minimální, protože tamhle ten je naložený, tenhle ten už přijel. No a teď už to přesně bude tak, že budou zase postupně dojíždět, což je zase super, že tam nebude nějaký dlouho, za první dlouho prostoj a nebude tam ani situace, že by se jich tu pak 10 motalo, 10 pletlo na tom poli. Tady vidíte, že ten dával přednost tomu, který tady zrovna vyjíždí. Tamhle v ZZN už další sype, to znamená, že tady je teď opravdu čilý ruch. Mám tady teď tři odvozce, kteří sem vozí sem
ty komodity, které mají. Já teda doufám, že jsem všechno nastavil správně a nebude mi potom někde nějaká komodita chybět. Jo, ale vidíte, že opravdu to sem všechno parádně vozí. Tak, tenhle ten, to je ten, který jsem já ovládal. Tady k, ten jede tedy k pletí. Tak, tenhle ten tedy odjíždí tady z toho ZZN. Tenhle se naopak jede do toho ZZN, protože má tady k plno. A tady jsou ty kombajny, které se tady do toho teď aktuálně zase zakousávají. Tenhle ten se vrací na pole 55. Tady funguje sláma. A tak dále, a tak dále. A teď už jedu po několikátý dokola. Takže ode mě už je to opravdu všechno. Mějte se pěkně. No a příště zase budeme sklízet, budeme pokračovat. Uvidím, jestli bych nepořídil nějaký ještě traktor, ale asi ho aktuálně úplně nepotřebuji. Možná bych třeba dojel koupit nějakou kravičku. Ale uvidíme, jak to všechno bude, ať už ohledně misí nebo ohledně financí. Já vlastně až tady pozbírám tu slámu, jak budu mít taky volný tenhle ten stroj. Je otázka potom, jestli třeba bych já ručně pak z té 53 tu slámu nesebral, nehodil třeba 2-3 sběráky tady do toho seníku, abych tam nějakou tu slámu měl. Tak jo, mějte se pěkně, ať se daří a zatím ahoj. Děkuji všem za shlédnutí mého videa, děkuji vám za komentáře, lajky, sdílení, jmenovitě potom děkuji všem členům kategorie Krejcárek Senior, Farsim 17, Barry, Otakar, Frankenberger, Tankastik 777, Farmář Lukáš a Pavel Černil. Díky.